Vážená vládo, vážení hosté, rád bych byl dobrým prezidentem. Nesmí tak se dívat na ten pultík. To je takový ten zlozvyk, musíte stát naprosto vzpříma, zastrčit třeba zapnutý se jako a jako voják. A oni mi řeknou, že jsem byl zvolen prezidentem, a co já mám říct? Děkuji vám za informaci. A končí kamaráčafty. Teď bude pořádek. Jsem neodvolatelný. Pan prezident čeká na hovor s panem Klausem. Můžete nás spojit i hned s panem Klausem? Nemůžete. Představte si, že by Klaus věděl, že bude vládnout 4 roky a pak už nikdy. Představte si, kolik reformních kroků by udělal. Já vám něco nesu, dobrý den. Jo, to je... To je... Nádherný, zlatý, není to škoda, když hrají tak málo. Zatím to nevyluzuje zvuky. To je nějaký šmejt. It is Czech made product. Jsem rád, pane Václave Havle, že jste opět nalezl ženu, která ve vás dokázala zbudit lásku. Oblékl jsem si 3 košile značky Toka a všechny dělají varhanky, protože neumějí ušit. Co s tím vrátíme, co vyhodíme? Vyhodíme, no. Už bychom mohli začít, já už to nevydržím. Já to nesnesu, já to nenávidím, prostě já nejsem manekin, to se nedá nic dělat. Tak, šup, kde je Dáša? Dášo! Šup! Já si myslím, že i Bůh vytvořil svět za 7 dní a nikdo od vás nechce, abyste překonal jeho rekord. Dáte mi ještě jednu becherovku na závěr. Víte, kolik becherovek, pane prezidente, my jsme vypili v autobuse? Občan Havel v kinech od 31. ledna. Nova by za to nabídla takových 30-40 tisíc. Takový záběr.